dražší, no, tak těch 18-20 a jinak tak těch 14-15. Ale taky natrefíš třeba na 8, jo, ale to je hned pryč. A tuhle tam byly to 3 roky, darují do doby Vlukov zadarmo, a to bylo hned pryč. No podobě hasiči, motorky, telefony a sovy a poštolky a kočky a no se slyší. Dáme se dívat do zrcadla, víš, myslí, že to jsou dva. Tak si tam nadává klobe. Čau Johnny, čau. Karol Goty. Čau Johnny. Ty kluku. Kurva, piča, vole. To se bude dobře. No to. Čau Johnny. To ráno, když tam přijdu, ježiš, to z nadávky, člověče. Když ho krmí, víš, tak on ještě, nebo jo. Ty chutná, víš. No. Ty jsi krásný. Čau Johnny. Máš tam hlas? Jo, nahrává si to. Čau Johnny. Ono jich je, tohle je jako rozkuták velký, oni, tam je malinký rozdíl, střední a malý, malinký, ale ten opravdu velký, to má takový řebínek, ty snad ani tady nejsou co. Čau. Čau Johnny. Kurva, piča, vole. No to musím mít dvojitý radši, víš kudy. Kočka do okna, víte. Každý den čistou vodu tam dodávám, když se koupí kolikrát denně, a to má rád. Teď byl na dešti, jak. A on hnedka uschne, on má masný. Říkám, ten nesmí lítat, my to v bytě, tak můžu všechno.